Pánské chronografy Festina. Tento japonský strojek je v ocelovém pouzdře na kovovém tahu s patentní sponou, která při zavření je schována tahem a zároveň s pouzdrem tvoří jakoby jeden náramek. Zespodu je ocelové zadní výčko šroubovací zepředu přední minerální sklo. Hodinky jsou vodotěsné a testované na tlak 10 barů. Uvnitř se nachází klasický hodinový strojek, kde za pomoci hodinové, minutové ručky a mimo středné sekundové ručky nám hodinky ukazují čas. Dole máme okénko pro datum a vpravo malá ručička, která nám ukazuje název dne v týdnu. Dále je v hodinkách umístěný strojek pro stopování, kdy horním tlačítkem spustíme stopky. Centrální červená sekundová ručka nám začne odčítat sekundy a na bočním číselníčku vlevo potom odčítáme minuty. Pro ukončení stopování stiskneme horní tlačítko a spodním stopky vynulujeme.